takže dolítnout to dolítneš, ale musíš obrovský odraz. Já vím. Fajn. To je normální, asi ne. To bys byla divná, kdyby ses nebála. Hodně, jenom do dálky. Tady není moc co trefovat, jenom letět daleko. To bude taky jako minimální skok, jo? To byla helma. A chtělo to jít doprava? Vybudoval helmu. A pohodě. Asi vypadl z toho. Tak, kdo dál? Ty, kameraman. Já to natočil z vrchu, vole. Ale tak asi ze spoda, vole. Jakou nohou se musím odrazit? Levou. Tady musím levou nohou. Vole, já levou si moc neodrazím, ale. Tak ty jsi tak velký, že i malej odraz bude víc než velký odraz Kristýny, ne? Vidíš to? Jo. Ale takhle helmu do ruky natáhníte. Dobrý, super. Jinak se to dá slenit samozřejmě, jo? Tam je hloubka, veď Je tam hloubka, když dolítáš dost daleko, tak je tam hodně hluboko. Ano, jasný, v pohodě. Jo, já fakt mám bodky. Já vás do tohohle rozhodně nebudu nutit. Tohle je optimální skok. Já to nebudu rádi. Pro mě jsou výzvy jiný věci na tohle. Tak to navážem. Ono to možná bude horší s tím lanem, než ten skok. Tak poraď kudy. Asi po téhle stěně, nebo po té druhé možná. Po té levej tenhle. Na začátku úplně stejně, jak jsme to dělali teď. Sednete si na to jejich odrazový místo, nohama, chcete tady po levou stěnu. Jo, a tady. A potom, až budete slaďovat, tak vám poteče hodně vody na hlavu. To jediný, co vlastně děláte, je, že máte přeskloněnou hlavu a ty vám neteklo do pusy a mohli jste dejchat. Ty vole. Tý vody není moc v klidu, ale prostě nekoukej se nahoru, protože nic neuvidíš a poteče ti to všechno do pusy. Posaď se na skálu. No, jako je to vejška. Já vím, jo. Si děláme rozum. Tak, já ti to dopnu hodně. Teďka pravou ruku na lano. A první to je, že se skočíš a nohama se opřeš o stěnu. Takhle to bude hotový. Obě nohy doleva. Povydáme ještě v ruku. Zkusím to. No, dík. Jo? Dobrý, super. Obě nohy doleva na stěnu. Taký náskok trochu, jo? Hopla, super. A už jede sám. Mílovo extrémní slanění. No, dobrý. Taky dobrý sladěváníčko. Ne, právě to je jako zase něco jiného, viď? Jak se drží, ty vole. Tohle by na fotkách nezachytil. Ať má si uhni, to bude rychlejší. To nikdo nemůžu přesladovat. To nedám.
To bude vlna. Já bych se mohl schovat tam a do toho, víš? Jak krysy v hrnci, ty vole. Než nic. Takovýho placáka dole, jo. Ty jeho boty, ty ne. To je ráno. To je už to skáčeš na botama. Říkám, no teď to skáčeš na botama. Ale to není zpátky od něj učí, ale už jeho boty. Tady to asi půjde vrchem, no.